za sebe ti můžu ručit to, že vlastně myslím si, že budeme mít asi stejný i terč po tom sloučení, víceméně, že budeme mít stejný cíl. A vzhledem k tomu, že ta naše aliance fakt funguje a doteď vlastně tam nebyly jakoby žádný, prostě víš co, z mý strany žádný pochyby. Jako třeba Veronika, víš co, je taková bezelstná. Ona jako nejede žádný strategie a je to takový ten člověk, který prostě je absolutně lojální a ona prostě napíše a udělá to, co tak nějak jakoby jí řekneme. No a Tom víceméně, ten to bere spíš jako spirituální jako cestu, ten víš co, nemá, nejde sem jakoby s tím, že by to. Takže ta aliance je prostě jako tak nějak jako drží. Pokud nezvolíš nikoho z nás, Veroniku, mě nebo Toma, tak pak vlastně po sloučení je to výhodný v tom, že už nemusíš být sám, jenom ty a Adam, ale můžeš se určitě přidat vlastně k nám. A Adama, prostě... Adama chcete zacílit z jakýho důvodu? Je to silný hráč, zároveň prostě jako k němu máme jakoby dál. Já nedám nikoho jakoby... A kdyby neměla VV imunitu, jak byste to viděli? Kdyby neměla VV imunitu, tak bych uvažovala o VV samozřejmě. Tím bych rozbila i tu jejich alianci, kterou má vlastně asi s Ivan, Tomášem, Lenkou, že jo.